Ahoj všichni, tady Lucy, já vás vítám u nového videa. Jelikož je stále ještě Pride Month, tak já tady mám pro vás další várku slibovaných knižních typů s queer zastoupením. Tentokrát to budou samé české autorky a autoři, české série, fantasy, sci-fi. Už tak na to koukám, myslím si, že všechno je fantasy a sci-fi. A kousíček magického realismu tady ještě zazní, taky takový povídkový. Takže se na to rovnou vrhneme. Tak doufám, že si v tom něco najdete a je fajn vidět, že samozřejmě i v rámci našeho rybníčku a máme tady čím dál tím víc zastoupení queer postav. Takže já vám tady ukážu ty, které já už jsem přečetla a které se mi moc líbily. Jestli jste tady noví a ještě jste dole neklikli na odebírat, nebo jestli tady noví nejste, ale stále jste dole neklikli na odebírat, tak to můžete teďka napravit. Když už tam budete, můžete dát like a po případě zanechat nějaký komentář, jestli čtete queer knížky, jestli už jste třeba četli nějaké české záležitosti s queer zastoupením a já vám teď jdu teda ukázat ty moje tipy. Jako první tady mám jednu ze dvou Teres a za chvíli vám představím i tu druhou. A je to Tereza Matoušková. Jí loni na podzim, myslím to bylo, vyšla tady tahle ta kniha, ona patří dohromady, jsou to dva svazky, je to Pláčně mého boha. Tady je první svazek, tady je druhý svazek. Já tady k tomu mám ještě takhle z toho stejného světa podmoří Děti Vánice. Ta už je trošku starší, ale patří to všechno k sobě do stejného světa. A Tereza píše queer postavy, její fantasy jsou high fantasy, vlastní světy, vymyšlené, máme tady právě to podmoří, kde lidé, jak už trošku napovídá název, žijí určitým způsobem pod mořem. Je to takový steampunk trošku a vlastně máme tady takovou jakože planetku pod mořem, město, svět pod mořem. Víceméně jsme na něčem podobném, jako je naše planeta. Úplně na povrchu se nedá žít. Pak máte to moře a lidé žijí až právě pod tím mořem, v té kupuli, kde teda zažíváme různé osudy. Máme tady různé postavy, různé, jak to říct, láskové cíle. Třeba tady zrovna v tom Pláči, já nebudu prozrazovat kdo, protože když vám to řeknu, tak je to trošičku spoiler, ale objeví se tady romantická linka, která mě se strašně moc líbila, je úplně boží. Ty dvě postavy jsou prostě na to, jak je ten svět ponurej svým způsobem, tak vlastně oni byli strašně ňuňu. A já potřebuju víc s nima. Zrovna třeba tady v tom Pláči němého boha osudy těchto postav sledujeme tady velemágovu dceru, sledujeme tady nekromanta, sledujeme tady takového vůdce odboje a každý má nějakou svoji agendu a snaží se tady v tom světě, kde to vypadá, že se něco děje právě na té falešné mořské obloze a že to vypadá, že se snad nějací ti bohové vrací a jako přežijeme a co se tady děje a co to pro nás všechny znamená, jsou tady legendy, tak oni všichni řeší nějak vlastně svoji agendu, samozřejmě všechno se to postupně jako by dává dohromady a vyústí to v něco tady přes tyhle ty dva svazky. Mně se to hrozně moc líbilo a potom jsem si přečetla tady tohleto, což jakoby vyšlo dřív než Pláčně mého boha, ale dějově je to ještě mnohem dál vlastně než, takže jakoby první je tohle na lince časové a pak je tohle. A bacha tady trošku na spoilery, když to čtete. A já tím, že jsem četla nejdřív tohle a pak tohle, tak si myslím, že dobrý. I když to teda vyšlo už jako dávno, a tady taky máme, je to takový spíš jakoby kratší, je to fakt takový píjížvík jenom. A tady zase sledujeme jednu takovou jakože čarodějku a taky je taková víc jakože elitní vůdkyně, něco v tom smyslu. Tady je vždycky jako nějaký problém někde a ty postavy prostě jdou, někam cestují a řeší to. Tady zrovna ona bude řešit takové jako záhadné věci až trošičku hororového rázu a magického, ale trošku děsivého. Jsou tady takový děti Vánice a ty děti jsou trošku a kolem ní se pak jakoby dozvídáme trošku z minulosti a objevuje se tam kolem téhleté čarodějky taky nějaká ta queer linka, která mě velmi mile překvapila a pěkně to tam sedělo a ty světy, to, nebo ten svět to neřeší a postavy se tady prostě berou tak, jak jsou, nikdo se asi úplně nepozastaví nad tím, když najdete typicky muž, žena, ty postavy jsou různorodé a třeba tady máme i zastoupení neurodivergentních postav, jako třeba ADHD, autismus a podobné věci, Asperger, mám pocit, tady je, a takže opravdu ty knížky jsou strašně jako otevřené, nebo ten svět Terezy Matouškové je otevřený všem a je hrozně přístupný a je skvělý a mě tam baví být a chci si toho přečíst víc. Takže tohle je queer podmoří.
No a teď teda ta druhá Tereza, to je pro změnu Tereza Karečková. Já její knížky naprosto zbožňuju, objevila jsem ji loni a víceméně v této chvíli mám přečteno všechno, co napsala, snad kromě nějakých možná povídek, ale ty hlavní knihy mám přečtené. Píše opět fantasy, sci-fi, dystopie, každá tak její knížka je velice jako odlišná od těch ostatních, jsou to všechno standalony a jsou hrozně barvitý a originální, mě to hrozně baví. A v každé knížce se objevuje nějaká ta queer postava, ve smyslu jsou to vlastně i ty hlavní postavy, tam stojí v zastoupení queer, což je super. Máme tady třeba O dracích a lidech, pak ve stejném světě máme O dracích a sedmi, ale pořád jsou to standalony. A tady máme takový svět, ten v O dracích a lidech je víc středověký v uvozovkách trošku, kde lidé žijí ve vesnicích, máme tady nějaký trošku šílený náboženství, máme tady opět nějaké legendy, bohy a takové věci. A máme tady vlastně lidi, kteří, nebo jim tady říkají bestie, kteří se umí proměňovat ve zvířata a máme tady právě ty draky. A máme tady lidé, kteří se mění věštery a žáby a další podobné ty. No a ty draci jsou samozřejmě jako komodita, která už moc není a takový ti velcí praví drakové, tam teprve jako budete zjišťovat, co a jak vlastně, ale hlavní hrdinka žije v lesích jako divoké zvíře, už trošku jako zapomněla na tu svou lidskou stránku a teď se taky zaplete do nějakých problémů. Pak máme to O dracích a sedmi, tady jsme zase víc jakoby futuristický až dystopický svět, scifoidní, kde taky je nějaká tematika těch draků a lidí, kteří se můžou takhle přeměňovat. S tím, že tady máme zázrak, což je léčivo, které má vyléčit úplně všechny neduhy, všechny nemoci a všichni to berou. No a pak v jedné chvíli ten zázrak najednou není dostupný. A od toho bodu my tak nějak čteme ten příběh. A máme tady hlavního hrdinu, který má partnera a nějak se to kolem nich taky potom začne zvrhávat. Ten svět je hodně drsný a originální a je tam trošku, že jsou tam jako, že připomíná nám to určité období, co jsme měli před pár lety. A je zajímavé vidět, jak ta společnost vlastně reaguje na to, že najednou vlastně ten zázrak není a něco je tam s těma drakama taky zapojené. Potom máme ve větvích Yggdrasilu, což zase pokud máte rádi severské bohy, je to jakoby urbanka svým způsobem, takže náš moderní svět. Teďka sledujeme Agátu, které jako tak trošku přeběhne přes cestu bůh Loki. No a když prostě potkáte Lokiho, no tak se budou dít věci, že jo? Tady taky jsou opět hlavní hrdinka a to má trošku jinak a jsou tam další postavy queer a opravdu vždycky je tam spousta postav. Podle toho, která kniha, tak podle toho je to třeba přijímáno či nepřijímáno. Tady si hlavní hrdinka zažila docela jako drsné věci, ale je to strašně super, protože jsou tam ti severští bohové a ona se fakt zaplete jako chudá holka. Mně se ta knížka strašně moc líbila, ta patří mezi moje nejoblíbenější z děl knih Terezy Karečkové. Takže pokud máte rádi Lokiho, pokud máte rádi Asgard, máte rádi tu severskou tematiku, tak tady máte takovouhle queer fantasy. A potom ještě Chapadla černé hvězdy. A to je zase takové postapo sci-fi až fantasy. Tady se píše tak jakože myšmaše, takové strašně zajímavé barvy, to je originální. A tady opět máme taky hlavní hrdinka a je tam nějaké to queer zastoupení. A tady zase naopak, ten svět je strašně ujetej a je takový náš svět, mám pocit. A já jsem to četla před pár měsíci, už si nepamatuju detaily. A lidé tady žijí tak, že vlastně většina světa je zatopena už. A oni žijou na těch malých jako částech, kde teda ještě to zatopené úplně všechno není. A k tomu jsou tam androjstvo, kyborgové, taková ještě sekce společnosti. A pak jsou tam ti, kteří se rozhodli vlastně se přeměnit na nějakou tu rybu. Máme tady tu černou hvězdu, která tam prostě někde svítí, která nějak zapříčinila vlastně tu potopu. A je tam takové jakože sektoidní náboženství právě. A oni se jakoby zapíšou té černé hvězdy a začnou se mutovat vlastně na nějakou tu rybu. A což tak nějak udělá jedna z těch hlavních hrdin. My tady se sledujeme sestry, jednu, která právě je následnice té černé hvězdy, ale zároveň se snaží nějak s tama dostat. A k tomu to máme tu druhou sestru, která zase naopak vlastně jakoby je trošku zaprodaná nebo začne pracovat vlastně s takovým jakože velkým bratrem. Jak máme velký bratr, který sleduje, tak tady něco podobného taky.
Takže ona zase je úplně jakoby protipol vlastně té sestry a nějak ty jejich dynamika, ty jejich osudy a všechno se začne proplítat a nějak to dopadne. A bylo to strašně ujetý a strašně super. Takže a Tereza má obrovskou škálu zajímavých postav, queer postav, úžasný světy, úžasný nápad, já miluju její knížky. A k tomu tady mám ještě tak jako další tip Tereza plus další ještě autorky na nevěčné časy, to je antologie, která vyšla taky loni, to bylo? Ne, letos vlastně, ještě letos. To je ten magický realismus, co jsem zmiňovala. Máme tady vlastně sadu povídek od našich autorek a Tereza tam má taky povídku a nejenom ona, i další autorky využili vlastně queer tématiku, takže tam toho najdete víc. A jsou to povídky o lásce, která ne vždycky dopadne tak, jak by měla. Takový trošku jiný Valentín, řekněme. A všechny povídky vlastně spojuje to, že tam prvek magického realismu zase pro změnu. Já jsem tu antologii četla, bylo to strašně fajn. Takže to je takový ještě boční doporučení, kde najdete zase taky nějaký další queer příběhy. Dále tady mám jednu tu Luci, která mě velmi milé překvapila. Miluji sérii Zákon azylu od Lucie Lukačevičové, což je tady tenhle ten první díl. Je to, každá ta knížka jsou jakoby samostatné romány, fungují sami o sobě, já teda doporučuji začít v jedničce a prostě pokračovat dál. Na světě už jsou 3 knihy a tady v té jedničce si myslím, že to ještě úplně jako nemělo nějak významně zastoupení. Ta postava, o které se později další kniha dovídáte, že tam má nějaký ty queer věci, tak tady to ještě jakoby zmíněný nebylo, ale právě, že mě teď mile překvapilo, že jsem četla ten třetí díl a to tady tenhle ten chrám azylu. A tady se objevuje víceméně nová postava, jedna slečna, která se tam zamiluje do jiné slečny. Má to takový fantastický ráz tam trošičku a nějaký následky a otázky a přemýšlí, co a jak to mají vlastně udělat, aby mohli být spolu. A k tomu tady máme vlastně bratra, tady, co máme z té jedničky, který tam jakoby, je tam jen taková jako diskuze právě s tou slečnou, a jak on to má. Takže vlastně jako zpětně se dovídáme, že tady vlastně ten bratr tady Benedikta, a já jsem zapomněla jeho jméno, Theodor, jo, vlastně to nějak má taky, ale tady ještě na začátku v té sérii jako to nebylo úplně jasný, že autorka půjde nějakým směrem i queer, ale tady se to krásně ukázalo a je to strašně super. Já jsem jim hrozně fandila. A já tady tu sérii miluju, je to fantasy, které využívá mytologie, kultury, strašidla, třeba tady jsme měli pražský strašidla, tady jsme ve Vietnamu, pak já tady nemám dvojku, protože mi čte zrovna mamka, ale ještě ten prostřední díl, tak tam jsme se vydali do Španělska, měli jsme tam Gibraltar a jeho strašidla a duchy a máme tady ty lovce monster vlastně, který nějak se snaží jakoby ten svět ochránit před těma monstrama, ale zároveň ten Benedikt tady na začátku se snaží i pomáhat těm strašidlům, takže mně se to strašně líbí, je to úplně úžasný. A ještě stíháte, možná, my máme teďka Zákon azylu na tento měsíc čtenářském klubu, tak máte na to ještě myslím 10 dní plus minus? Nebo možná ne 28. No máte na to prostě ještě pár dní, kdybyste se ještě někdo chtěl přidat. Nebo už máte přečtený Zákon azylu, tak budeme mít tento měsíc vlastně v klubu tady tuhle knížku, budeme o ní povídat a vlastně příští týden v pátek, jestli se nepletu. Tak můžete se přidat. Já ji strašně moc doporučuji, básním o ní, kudy chodím. A takže tady mě velmi milé překvapilo, nečekala jsem to, ale překvapilo mě queer zastoupení a jak se to celý vyvinulo, bylo to strašně super. A tenhle ten díl byl boží, 5 hvězdiček, když já vám myslím, že jsem dala snad 5 hvězdiček všemu. Já tu sérii prostě miluju. Jestli máte rádi fantasy, chcete queer zastoupení, tedy teda se dovíte trošku víc časem, nebo si zažijete s těma postava časem, a máte rádi ty strašidla a kultury a různá města, měli jsme tady ještě, si vzpomínám, Argentínu, a to Španělsko, Vietnam, Prahu, různá místa, autorka nás bere všude možně, tak zkuste lovci Monster, Zákon, tady Zákon azylu, už to pletu. Zatím se mi daří mluvit o samých našich autorkách, ženách a já to teda rozbiju trošku a vydám se semka do Legie, o které tady mluvím velmi často, protože tu sérii miluju a mám pocit, že v těchto dnech vychází nový díl, měl by mi přijít a nemůžu se dočkat, ale to je zase až najít do nějakého toho vlogu. Ale Legie má queer zastoupení a my tady máme posádku lodi Kraxny, je to sci-fi, taková space opera trošku, cestujete tady s tou posádkou napříč světem a jsou to naši lidé, naše země v určité chvíli, jak si nám tady přišla nějaká ta invaze a lidstvo bylo skoro vymíceno
moc nás nezbylo a ti, co zbyli, tak jsou někde roztroušení po vesmíru na různých stanicích, jako takový jakože otrokové vlastně. Těží tam Chepit se to, myslím, jmenovalo, pro ty mimozemšťany, který prostě najednou tady zjišťujete, že svět je, teda svět vesmír je plný planet a plný strašně šílených, ujetých a pestrovarovných různě tvarových mimozemšťanů. A opravdu jako ta škála tady je úžasná fantazie, úžasná představivost a autorem, že tady teda, samozřejmě to není jenom, i ta žena se tady objevuje, ale je tady František Odleta i Kristýna Sněgonová. A píšel to dohromady, tohleto sérii. Takže lidi jsou tak nějak jako v blbé situaci, lidé jsou ve velmi špatné situaci. A úplně tady v tom prvním díle vlastně ten kapitán Moravec se nějak rozhodne, jako zkusí se jako utéct a ten cíl je vlastně sehnat nějakou tu loď a cestovat potom ve smíru a hledat ty lidi, kteří zbyli a třeba jednou, když se jim to povede, právě vytvořit tu legii a dostat zpátky naši zemi. No a tady se objevuje kuchař Giuseppe, který je úplně úžasný a do kuchaře má hodně daleko, ale v nějaké chvíli prostě z něho udělali kuchaře a je to takový velký jakože vtip napříč celou tou sérii, to, co on prostě vaří a jak ty postavy chudáci jako... No, ale on tady v jedné chvíli, nebo je velmi jasné od začátku, kam vítr vane. A potom v rámci těch dílů se tam i trošku vyvine něco, vlastně nějaká trošku linka s ním. A já jsem mu fandila, on je prostě, on se, ta postava začíná jako strašně jako nechutnej, podivnej člověk, kdy ten kapitán Moravec prostě o něho nesnáší a je to ten hnusný kuchář a no prostě jako fakt šílený. Ale postupně, jak ta posádka vlastně zažívá všechny ty dobrodružství a ty nebezpečí, tak se nějak dávají víc dohromady a poznáváte z těch postav víc. A ten Giuseppe se podle mě strašně dobře vyvinul a ta jeho linka dobře pokračuje a právě směřuje a samozřejmě ten queer. Pak je tady ještě Amanda, jestli se mi povede ji tady vytáhnout tady. Tak, pak tady máme ještě Amandu, ne jako by konkrétně ten dělal tu postavu Amandu, která potom taky v rámci těch dílů je taková jakože otevřená různým zkušenostem. Nepojede jedním směrem a zažívá taky věci, které kapitán Moravec chudák jako trošku ho to jako zaskočí. Amanda je úplně úžasná postava. Je vlastně dívka, která jakoby byla unesena ze země ještě před tou invazí vlastně a oni na ní narazí potom tady v tom druhém díle a zachráňuje to strašně mladinká dívka, která vyrůstala mezi zvířaty a potom časem taky, jak se začne víc trošku vyvíjet ta její postava, která opět má skvělý vývoj, tak se vydá nějakýma těma směrama. Takže je tady toho víc a úplně jasně řečeno a viditelné je to s tím Giuseppem a do toho ty postavy tak nějak jako neřeší to prostě a co zrovna, kam zrovna jako přijdou a co se zrovna děje a co je potřeba třeba i udělat, tak tam prostě jdou. Já to sérii miluju, je to strašně ujetý, je to skvělý, pokud máte rádi sci-fička, tak a chcete něco fakt svížného, kde se zasmějete a tak legii prostě doporučení ode mě vždycky bude obrovské. A už se blížíme závěru, už nám zbývají jenom asi 3 knížky a já nevím, co budu dělat, až to bude kompletní. Teď tady mám autorku Zuzanu Hartmanovou a její sérii Krysy apokalypse. Zatím mám 2 díly, je to trilogie a ještě se budu chystat na ten 3. díl. Ale od 1. dílu jsou tady postavy queer, které mají, nejsou to úplně ti nejhlavnější tady v tomto případě a hlavní hrdinové mají nějakou svoji romanci, ale ta jde víceméně dost jako heterostylem, ale objevují se tady boční queer postavy, které mají potom i nějakou trošku víc důležitost, hlavně potom tady v té dvojce se to víc vyvinulo a ten vztah a ta důležitost těch postav pro ten děj. A Krysy apokalypsy jsou postapo a našeho světa, kde se všechno tak jakože nezvrhlo do futura technologického, ale spíš fantasy. Vidíte tady ty okřídlené. A tady, že v nějaké chvíli byla nějaká ta apokalypsa, trošku se jim tam zvrhly určitý věci a ten náš svět jako dopadl docela špatně. A lidé žijou v strašných podmínkách a je tam určitá jakoby nadvláda právě těch okřídlených. A máme tam tematiku
démonů, bohů, je to tak zvláštně jako propojené a jestli teda vlastně jsou ti démoni nebo bohové, jak to teda vlastně je, kdo je vlastně záporák, kdo není. Je tady spousta postav, varování trošku, postav je tady strašně moc, občas se ten člověk ztrácí, ale jinak ten děj je naprosto skvělý a to prostředí, ta atmosféra, ta drsná prostě, máme tady energický bouře, lidé fakt tady žijou jako v hrozně brutálních podmínkách, ženám se tady dějou strašné věci. Ale je to poutavý, je to skvělý, já mám hrozně ráda knížky Zuzany Hartmanové. A mile mě překvapilo, že i tady jsem teda našla nějaké to zastoupení, když ne moc velké, ale je tam. A já jsem zvědavá na ten závěrečný díl, kdy, že máme tady postavy z různých míst, z různých pozic, to jsem chtěla říct. A že jo, máme tady nějaké ty okřídlené, které sledujeme, pak sledujeme trošku víc jakože lidi normálnější, ale že jsem se to taky zase úplně vyvine někam úplně jinam. Každý má zase svoji vlastní agendu, svoji vlastní jakoby cíl, záměr a nějak se snaží přežít prostě. A zároveň třeba i nějak dovést ten svět do nějakého lepšího bodu. Takže já se strašně těším na závěrečný díl. Série se mi hrozně líbí, je to teda trilogie. Tak tady takhle, Krysy apokalypsy. A jako poslední pro dnešek tady mám tuhletu knížku Prázdnotu od Myši Merglové. A je to... my jsme jako dumali docela, měli jsme ve čtenářském klubu. A do jakého žánru to vlastně zařadit? Já bych řekla, že to je takový mix thrilleru, fantasy, sci-fi, futuro taky ještě. Je to fakt obrovský mix, ale má to hodně velký prvky toho thrilleru. A máme tady postavy nebo lidi, které mají taky zase různé schopnosti nadpřirozené. A máme tady empaty třeba. A vlastně máme tady, zhodujeme jednu hlavní hrdinku, ta má nějak svoje vlastní problémy a ona má kamarádku Cilku, což je streamerka a tady je právě taky to queer zastoupení, co se jí týče a já jsem ji měla hrozně moc ráda, já bych strašně jako chtěla, aby se Míša tady k tomu vrátila a dala do hlavní role právě tu streamerku, protože byla úplně úžasná. A seděla mě i víc než ta hlavní hrdinka tady vlastně, což byla, myslím, že Rebeka se jmenovala. Takže a uvidíme. Moc bych byla ráda, moc bych se sem jako chtěla vrátit. Ale jinak ta kniha, co by vás již tak čekalo, tak právě sledujeme tu Rebeku, která není úplně jistá, kým je. Její paměť je taková všelijaká. Ona umí vlastně jakoby číst v myšlenkách jiných lidí a říká, máme tam pak ještě nějaký problém s nějakou empatkou. A ona se zaplete do něčeho, do čeho se fakt zaplíct nechtěla, ale časem prostě zjišťuje, že je to všechno mnohem komplikovanější, že ona je s tím provázaná úplně jinak, než si třeba původně myslela. A má to právě ty prvky toho thrilleru, a je to tady drsný, jde tady o život, a ten svět je pochmurnej, a ty lidé tady nežijou zrovna v dobrých podmínkách. A nějak se to vlastně samozřejmě zase vyvine, že dovíte se teda, co s tou Rebekou, co s tou empatkou, a co vlastně to město ukrývá ve svých hlubinách, řekněme, že je tam vlastně těch, jako takový to podsvětí té společnosti jako mnohem šílenější, než si kdo myslel a jak moc je do toho ta Rebeka vlastně zapletena. Mně se to četlo hrozně dobře a já miluju knížky Myši Merglové, ona píše ještě normálně fantasy, takové to středověké a to je zase píseň Oceli, to je trilogie, taky naprosto skvělá, i když tam si nevybavuju, že by bylo nějaké zastoupení, ale tady je. Tak proto Prázdno to ukazuji a já jsem hodně zvědavá, s tím další Míša přijde a zařadila se taky mezi moje nejoblíbenější autorky za poslední asi 2 roky, takže tady je takhle ještě poslední teda doporučení a s queer zastoupením a říkám, ta postava je prostě boží a já potřebuju samostatnou knížku s ním. Tak, vlezeš se tam? Vlezeš? Jo, akorát? Dobrý, no tak ještě, že tady nemám knížky Terezy Kadečkové, protože to už bych teda nedala. Já mám jenom jako e-booky. Tak, tady máte škálu českých kousků, fantasy, sci-fi, postapo. Magický realismus a všechno ostatní, co jsem zmiňovala. Myslím, že si snad každý vybere něco. Je strašně super vidět, že těch knížek je víc a víc, je to queer zastoupení je. A velmi často je to tak, že se to tam prostě neřeší, že všichni jsou s tím v pohodě, takže to já vždycky ráda vidím v knihách. A pokud nemáte těch knižních typů dost a ještě jste neviděli předešlé video, tak se můžete podívat na tady queer knížky, ještě takovéhle. A tam taky bylo fantasy, sci-fi, romcom, a všechno v českém překladu. Tak doufám, že jsem vás zazásobila a teď vás ještě můžu pozvat, protože to snad stíhám. Zítra v pátek 20.
prvního, dneska je 20. mám pocit, ano. A máme stream, u mě bude tentokrát o 6 hodinách zase s Dragel a s ostatními a budeme právě taky mluvit ještě pořád na ty queer knížky, takže i ostatní přinesou hromadu dalších typů. Já mám v zásobě ještě další knížky, o kterých jsem tady nemluvila ani v jednom videu, tak kdybyste toho ještě neměli dost, doufám, že ne. Doufám, že chcete víc, tak přijďte za námi zítra ještě na stream a samozřejmě pokud to nestíháte, tak stream zůstane uložený normálně, když budete tady u mě na kanálu, tak jak máte takový ty sekce videa, tak je tam živě a tam bude uložen celý stream, takže se můžete podívat i zpětně, kdybyste nestíhali, nebo si pak chtěli dělat poznámky, zapomněli jste, o čem jsme mluvili, my vždycky kecáme strašně dlouho. Tak to já se ještě těším zítra teda na stream a doufám, že se tam s váma uvidím. No a asi tak, no. Do komentářů mi můžete napsat, jestli jste třeba některou četli, nebo teď jsem vás nalákala, popřípadě jestli víte ještě o nějakých dalších českých autorech, autorkách, fantasy, sci-fi, a kteří píšou s queer zastoupením, a já bych ráda další tipy dostala. Jakmile jde o to fantasy, sci-fi, tak většinou se to předem neví, protože jestli tam bude nějaký queer zastoupení, takže klidně mi pište do komentářů, já si ráda rozšířím ještě obzory o další autory a autorky. Popřípadě, jak se vám daří, četli jste už tenhle měsíc nějakou queer knížku a popřípadě, co právě čtete. Samozřejmě nějaký to emoji. Můžeme tam dát duhu, samozřejmě můžete. Dejte mi tam nějakého toho draka. Já mám v hlavě furt ještě ty draky, já teď ještě čtu nějakou knížku s drakama, vždycky si vzpomenu na tu Terezu Karečkovou. Tak si myslím, že vlastně draci byli totiž i v tom pláčení mého boha, tady jsou draci taky, to ještě takový pídí typy, takže je tady hodně kníží, kde se objevují draci, takže dejte mi duhu, nebo draka, nebo obojí. No a samozřejmě můžete dole kliknout na odebírat, dát video like, se na sociálních sítích, na spoustu z toho jsou recenze, jsou vlogy, můžete se dozvědět víc o těch knížkách a můžete mrknout na moje Hero Hero, jestli mě chcete podpořit. A to by ode mě snad už bylo definitivně všechno. Mějte se krásně, užijte si čtení, uvidíme se v příštím videu. Ahoj!